Tak dobrý den, my vás vítáme na semináři pro veřejnost o programu podpory na léta 2022 a pro víceleté dotace na léta 2023 až 2026. Jenom vás úvodem požádám, jestli byste si opravdu všichni vypli mikrofony, ať se slyšíme, ať nedochází k žádnému šumu. Tak a já bych ráda představila ať už přísedící, tak přítomné vlastně na online semináři. Ráda bych přivítala radní pro oblast kultury, památkové péče, výstavnictví a cestovního ruchu, paní Hanu Třeštíkovou. Dále pana předsedu dotační komise pro udělování dotací v oblasti kultury a umění Martina Bendu, který sedí po mé pravici. Dobrý den. A ještě pana ředitele pro ředitele odboru kultury, pana Jiřího Služenka. Nevím, jestli nás slyší pan ředitel. Vidím, slyším. Dobrý den. Zdravím z home office. Dobrý den. A přísedící sále kolegyně pro jednotlivé obory, kolegyně Fuchsová, Landová a Lapáčková. Dobrý den. Dobrý den. Jinak já jsem tajemnice dotační komise, Lucie Tužová, dobrý den. Tak jenom si ověřím, jestli nás opravdu slyšíte, tak třeba někdo, jestli byste promluvil. Slyšíme, slyšíme. Slyšíme, dobrý den. Dobrý den, slyšíme. Dobře. Taky slyším. Dobrý den, slyším, děkuju. Dobrý den, krásný den. Tak a poprosím jenom, abyste si už vypli mikrofony a případně i kamery a předávám slovo paní radní Haně Třeštíkové. Dobrý den. Tak, dobré odpoledne, všechny moc zdravím a jsem ráda, že se vás tolik připojilo. Máme z toho velkou radost. Ono asi po tom roce už ty online platformy nejsou takovým velkým strašákem, jako byly v minulých letech. Čili jsem ráda, že můžeme takhle v jednom odpoledním bloku poskytnout informace tolika lidem. Já bych ráda, kromě přivítání, vám poděkovala za uplynulý rok, kdy kulturní obec předvedla svoji sílu, svoji schopnost přežít krizi a svoji vůli zapojit se do nejrůznějších záchranných prací a celkově do obnovy pak kultury po krizi. Máme těžký rok za sebou, já doufám, že ten další rok už bude lepší a my jsme se tedy pro vás připravili dneska seznámení s novým dotačním programem, který ale řekla bych, že mnoho z vás již měli možnost se s ním seznámit v průběhu nejrůznějších participativních setkání, které jsme v minulém roce dělali. My jsme se snažili samozřejmě ten program hlavně dělat pro vás, tak aby byl uživatelsky příjemný, přínosný, aby jsme na nikoho nezapomněli, aby reflektoval nejenom tedy aktuální situace, ale celkově tedy v rozvoji kultury a snažili jsme se zapracovat nejrůznější připomínky, jak tedy od konkrétních kulturních aktérů, tak od asociací a myslím si a věřím, že se nám to povedlo. Nebudu dlouze mluvit, jenom chci zdůraznit, že já i odbor kultury, i pan ředitel odboru kultury jsme tady pro vás nejenom tedy dnes odpoledne, ale v průběhu roku, kdykoliv se na nás můžete obrátit, pokud máte nějaké jakékoliv dotazy, připomínky, komentáře, nápady, tak prostě neváhejte se na nás obracet, jsme tu pro vás. A jinak děkuji všem z týmu odboru kultury, těm, co sedí v místnosti, tak ještě právě řediteli Jiřímu Služenkovi za odvedenou práci, kterou tedy odvedli na přípravě tohoto nového dotačního programu. A věřím, že se bude s ním dobře pracovat a že přinese další rozvoj kultury v Praze. Tak budu se to těšit a už předávám slovo zpátky do večera. Tak my děkujeme za úvodní slovo a rovnou přejdeme k panu předsedovi komise, zda by řekl pár slov, jestli vás můžu poprosit.
Díky. Dobrý den všem. Mé jméno je Martin Benda a vedu tady tu grantovou komisi pro oblast kultury a umění, což je mi ctí a radostí, byť je to v období náročném, kdy kultura je značně handicapována. Doufám, že to období skončilo a že na podzim už bude fungovat mnohem hladčí. Komise je z půlky obnovená personálně, takže je 15 člena, půlka lidí je tam úplně nových, půlka lidí je tam s tím starším mandátem a je velmi různorodá a já věřím, že jakoby diskuzí a jako podrobnou diskuzí o těch žádostech dovedeme nebo doved, mojí snahou bude tedy konsenzování, posuzování těch žádostí tak, aby jsme to všichni chápali, že to je férové, spravedlivé rozhodnutí. Není nás jenom 15 členů komise, ale však máme k ruce zhruba 75 externích hodnotitelů, řadu ekonomů a podobně. Tým můžete si prohlédnout na webových stránkách magistrátu. Snahou naší bude samozřejmě ten kulturní rozpočet bránit, aby ho udržet v nějaké dostatečné výši, ale zároveň oceňujeme více zdrojové financování, když tedy nespoleháte pouze na ty městské peníze. Doporučil bych vám všem, pokud možno brát si příklad z těch úspěšných žadatelů, kteří jsou vysoce hodnoceni, ty verdikty a ty posudky opět vás odkážu tedy na web magistrátu, kde je lze dohledat. Osobně jsem velmi zvědavý na jednu novinku, která zazní teďka v té prezentaci, a sice tematická výzva na příští rok. Jedna z nich je právě se váže k českému předsednictví v Radě Evropské unie. Jsem velmi zvědavý, jaké projekty z toho vzejdou. A také bych chtěl upozornit na další novinku, která je ve smlouvě, která bude v grantových smlouvách, a sice strážka za využívání nelegálních forem reklamy. Tak to je nám také upozornění, aby jako kulturní aktéři jste využívali těch legálních ploch k té své propagaci. Jinak dnešní seminář bude zhruba dvouhodinový, na závěr bude i prostor pro diskuzi, pro otázky a odpovědi, takže na to se velmi těšíme. Předávám zpátky slovo naší skvělé tajemnici Lucie Dužové a panu řediteli Souženkovi. Tak my děkujeme za úvodní slovo, pane předsedo, a ještě předtím, než přejdeme k samotné prezentaci, tak opravdu vás požádám, abyste měli vypnuté mikrofony. Když se budete chtít na něco zeptat, nechte si to na závěrečnou diskuzi, případně zvedněte packu tady na Webexu a my vám třeba dáme slovo. Určitě si vašeho slova vážíme, takže budeme rádi, když vám odpovíme na všechny dotazy. Tak já předám slovo panu řediteli odboru Jiřímu Souženkovi. Pane řediteli, sdílím prezentaci a poprosím vás o slovo. Děkuji. Tak děkuji moc za slovo, taky všechny zdravím. Je to úžasné, že 122 účastníků se připojilo k dnešní debatě. Možná ještě poprosím, možná úplně pro nejlepší přehlednost, pokud budete mít nějaké technické nebo praktické dotazy, tak je pište do konverzace, pak se to snadno z toho okopíruje a dobře se na to odpovídá, takže za to předem děkuju. A já s dovolením teda velmi rychle představím část té naší prezentace, která se týká jednak harmonogramu a jednak těch největších změn, které pro letošek jsme připravili, protože skončil stávající dotační systém. Tak klíčové termíny, které vás zajímají, tak program je od 7.6. zveřejněn. To znamená, že na webu kultura.praha.eu najdete ten program v té podobě, v jaké pro rok 22 pro jednoleté a od roku 23 pro víceleté bude využíván. Takže už můžete studovat podmínky pro to podávání. Žádosti budou zpřístupněné od 2. srpna. A ten úplně nejdůležitější datum, který všichni potom potřebujete, je 6. září 18.00, kdy se uzavře příjem těch žádostí. Jo, ty softwary, které jsou k dispozici, tak mají nastavený limit a opravdu po té 18. hodině už nebude možné posílat ty žádosti
tak, aby byli uznaný potom jako došlí. Kolegyně, který vidíte na kameře, ale i ty, které nevidíte, tak jsou připravené s vámi žádosti konzultovat, a to do 3. září. Takže pokud potom v průběhu toho srpna, kdy už budou formuláře zveřejněny, budete mít nějaké dotazy, tak se na ně můžete obrátit. Potom dotační komise do 5. prosince bude ty žádosti projednávat ve 2 kolech. Do konce ledna bychom rádi měli už návrh komise schválený radou a nejpozději na březnovém zastupitelstvu potom ty vysoké granty by mělo odsouhlasit zastupitelstvo. Tak, to, co jsou ty klíčové návazné dokumenty, s kterými jsme pracovali při tvorbě toho dotačního programu a které i pro vás jsou důležité pro formulaci těch dotačních žádostí, je jedna koncept kulturní politiky hlavně města Prahy na roky 17 až 21, která je dostupná na tom stejném webu, to znamená Kultura Praha EU. Strategický plán Prahy je sice nejobecnější dokument, ale v kapitole 2.3 tam najdete ty klíčové priority, kterými se taky řídíme. Takže ty doporučuju. Jestli hledáte full screen, tak to bude tohle, podle mě. A potom významnou důležitý dokumenty jsou teda zásady pro poskytování dotací, který taky najdete na webu, a dotační systém taky najdete na webu. Tak, jenom úplně ve stručnosti shrnu proces tvorby toho dotačního programu. My jsme na něm začali pracovat téměř před rokem s dotační komisí. Zapojili jsme do přípravy tady naší kolegyně expertku Zoru Jaurovou ze Slovenska, která připravila dotační programy pro Slovenský fond umenia i město Bratislavu, aby jsme měli na pohled zvenčí. Prosinec a leden jsme věnovali debatě s asociacemi, s odborníky, měli jsme několik takovýchhle online diskuzí a ty připomínky, kterých se sešlo hodně, tak jsme se snažili všechny vypořádat. A potom ten dotační systém i program potom v březnu a respektive v květnu schválila rada. Kdybych měl teď připomenout ty nejdůležitější změny, které nastaly a které byly jednak motivované výsledky analýzy, kterou jsme si nechali zpracovat, ale jednak i legislativními změnami, který byste sjednotili žádosti pro všechny odbory, tak je trošku změna v tom názvosloví. Nyní vlastně nazýváme ten program dotačním programem a je členěn na opatření. A těch opatření je 7. Každé to opatření má určitý cíl, který je v něm popsaný. Ukážeme si pak do detailu ta jednotlivá opatření, nicméně jedno z těch opatření, to opatření číslo 1, je určené pro víceletou dotaci, těch dalších 6 opatření jsou pouze na jednoletou dotaci. Je definovaná přibližná alokace finančních prostředků pro ta jednotlivá opatření a je stanovený limit, kolik jeden žadatel může podat v rámci toho dotačního programu na žádostí, a to jsou 4, respektive u opatření číslo 7, který je takový speciální, tak je to pouze jedna žádost. Změnil se jak formulář, tak se změnila hodnotící kritéria. A to je pro vás důležité, pokud už jste byli zvyklí copy-pastovat ty předchozí žádosti, tak pro rok 2022 to nepůjde. A snažíme se taky sjednotit a zlepšit fungování pro hodnotitele nebo pro tu dotační komisi, tak aby se provázala ta hodnotící kritéria potom s tím formulářem, do kterého vy vypisujete ty informace. A primárně tady se snažíme o to preferovat ty vysoce hodnocené projekty, což samozřejmě tu kvalitu jsme preferovali vždycky, ale teď je v tom systému nastavený mechanismus tak, aby opravdu ty vysoce hodnocené projekty měly šanci na taky větší úspěšnost v návrhu dotace. A to, co je potřeba říct, a možná to ještě několikrát zopakujeme,
přestože existuje minimální bodová hranice 65 bodů pro to, abyste postoupili do druhého kola hodnocení a soutěžili už o návrh těch částek podpory, tak se může stát, že ani těch 65 bodů potom nebude stačit na finanční podporu, protože je nastavený mechanismus provázání vlastně toho bodového hodnocení na žádnou částku a bude se postupovat od těch lépe hodnocených projektů k těm hodnoceným projektům. Tak. Teď předám slovo Luci, která představí ty jednotlivé žádosti, respektive účely a jednotlivá opatření a já potom zase představím ten formulář žádosti a doporučím tam, na co si dát pozor. Děkuju za slovo a ráda bych řekla úvodem, že jednoleté dotace jsou klasicky vypsány nebo se týkají projektů, které budou realizovány od 1.1. až do 31.12. roku 2022, zatímco víceleté jsou vlastně vypsány na projekty, které začínají od 1.1. roku 2023 až do 31.12. 2023. A jak pan ředitel uvedl, jedná se nyní o opatření, v rámci nich můžete žádat, nově nežádáte tedy v rámci oborů, přičemž ale stále obory zachováváme. To znamená, že když budete chtít svou žádost konzultovat s referentkou odbornicí na určitý obor, určitě je to možné, nicméně ve lhůtě, kdy můžete podávat žádost, to znamená od 2.8. do 6.9., respektive 3.9., pardon, 6. už je u závěrka. Tak zachováváme obory jednak divadlo, hudba, tanec, nonverbální umění a nový cirkus, vizuální umění a rezidenční pobyty. Zde si můžete přečíst konkrétní aktivity, na které můžete žádat. Jsou samozřejmě změněné i v programu. Dále obor literatury, audiovize a mezioborové projekty. Dotace není určená na realizaci filmů, na vydávání novin a časopisů a ani na realizaci účelů mimo území hlavního města Prahy s výjimkou zahraniční prezentace, kterou nám podporujeme. Způsobilým žadatelem může být klasicky právnická osoba dle občanského zákoníku ve znění pozdějších předpisů, to znamená spolek, nadace, nadační fond a ústav, církev a náboženská společnost, obecně prospěšná společnost dle občanského zákoníku, veřejnoprávní instituce, nově také podnikající fyzická osoba, to znamená fyzická osoba s identifikačním číslem, obchodní korporace dle zákona o obchodních korporacích, a subjekt, který vznikl na základě mezinárodní dohody. Zde jsme vybrali body, které jsou důležité. Chtěli bychom, aby žadatelé byli pořadateli veřejných kulturních akcí. Tyto veřejné kulturní akce budou následně uvádět ve formuláři žádosti. Zároveň bychom chtěli, aby jste zveřejňovali účetní závěrku ve veřejném rejstříku a abyste ukázali, jestliže žádáte o víceletou dotaci, tak abyste vykazovali čtyřletou činnost kontinuálního charakteru. Tak a pojďme nyní k jednotlivým opatřením. První opatření se týká víceleté dotace. Zde bychom rádi vyzdvihli, že projekt musí mít opravdu významný dopad na dostupnost veřejné kulturní služby v Praze. Chtěli bychom, aby se jednalo opravdu o projekty, které vyjadří určitou excelenci, jsou tedy dostatečně významné pro hlavní město. A jedná se o podporu nad 500 tisíc korun, to znamená, můžete žádat nad 500 tisíc korun v tomto opatření. Provozování kulturního zařízení ve všech oborech,
celoroční činnost souboru uměleckého tělesa produkční jednotky ve všech oborech, velké festivaly, výběrové přehlídky a podpora spoluúčasti na mezinárodních zahraničních projektech, podpora projektu s účastí na zahraničních umělců na území hlavního města Prahy. Další opatření je opět, jedná se opět o dotaci nad 500 tisíc korun, to znamená požadovaná částka může být nad 500 tisíc korun nebo musí být nad 500 tisíc korun. A opět se jedná o projekty, které mají významný dopad na dostupnost veřejné kulturní služby v Praze nebo musí mít významné znaky umělecké či organizační excelence. Jedná se o provozování kulturního zařízení, celoroční činnost souboru uměleckého tělesa produkční jednotky ve všech oborech, opět velké festivaly, výběrové přehlídky, oborové umělecké ceny, zároveň vydávání literatury, včetně e-knih, a prezentace na zahraničních festivalech a přehlídkách, podpora spoluúčasti na mezinárodních zahraničních projektech, podpora projektů s účastí zahraničních umělců na území hlavního města Prahy a umělecké rezidence ve všech oborech. Toto opatření je věnováno na jednoleté dotace, takže pouze opatření číslo 1 se týká víceleté dotace. Opatření 3. Zde poskytujeme, nebo požadovaná částka může být od 100 až do 500 tisíc korun. Opět se jedná o jednoletou dotaci, podpora kultury a umění na studování a prezentace. Celoroční činnost uměleckých souborů, těles a produkčních jednotek, provozování kulturních zařízení, jednorázové projekty, malé festivaly, cykly a soutěže, vydávání hudby a literatury, včetně e-knih, prezentace na zahraničních festivalech a přehlídkách, podpora spoluúčasti na mezinárodních zahraničních projektech, projekty s účastí zahraničních umělců na území hlavního města Prahy. Zde bych chtěla jenom vyzdvihnout, že jestliže projekt nedostane dostatečný počet bodů v opatření číslo 2, pak může propadnout do opatření číslo 3. Zde tedy ty projekty už mají menší dopad vlastně na prezentaci Prahy. Jedná se o inovativní, tematicky, formálně nebo způsobem zpřístupnění veřejnosti inovativní projekty. Nicméně ta dotace je nižší. Pojďme na opatření 4. Zde mohou žádat žadatelé, kteří jsou vlastně neprofesionální nebo dobrovolnického charakteru. Jedná se o oborové neprofesionální přehlídky a soutěže opět ve všech oborech. Činnost zájmových kulturních těles, včetně činnosti pěveckých sborů, umění a kultura v lokalitách. Opravdu to je spíš dělané pro žadatele menšího charakteru, menšího rázu a cílem je rozvíjet kulturu v lokalitách a vlastně podporovat tedy komunitní projekty. Tak, děkuji. Tak, opatření 5. Opět se jedná o jednoletou dotaci. Už o něm mluvil tady pan předseda komise Martin Benda. Jedná se o tematické výzvy na rok 2022. Podpora inovativních projektů, které umělecky reagují na období zasažené koronavirem a projekty zaměřené na předsednictví České republiky v Radě Evropské unie. Zde se jedná o částku ve výši 200 tisíc až 1 milionu korun. Jediné opatření investičního charakteru, opatření číslo 6, požadovaná částka ve výši 100 tisíc až 2 milionů korun. Podporujeme projekty, které přispívají k modernizaci infrastruktury pro realizaci kulturní a umělecké činnosti v Praze, přičemž dle blokové výjimky způsobilými náklady jsou náklady na modernizaci, pořízení, zachování a zlepšení infrastruktury. Již časová či prostorová kapacita se používá nejméně z 80% ročně pro kulturní účely. Také náklady na kulturní projekty a činnosti, včetně pořízení nebo vylepšení hmotného a nehmotného majetku. Tak a úplně novinkou na závěr je opatření 7.
kde bychom rádi podpořili projekty scénického umění, prezentaci živého umění v Praze. Opět se jedná o jednoletou dotaci ve výši požadované částky 200 tisíc až 1,5 milionu korun, přičemž toto opatření nehodnotí naše hodnotící komise dotační, je hodnoceno jiným způsobem. Vlastně dotace je vypočtená jako násobek počtu doložených vstupenek za rok 2019 ve částku 25 korun. A my vlastně požadujeme minimální počet 8 tisíc prodaných vstupenek. Jestliže tento počet nedoložíte, pak bude podpora krácena. Co se týče počtu žádostí, máme zde novinku, že žadatel může podat až 4 žádosti v rámci opatření 1 až 6. Přičemž nad rámec tohoto limitu žadatel může podat libovolný počet žádostí na zahraniční spolupráci. Chceme tím akcentovat opravdu možnost spolupráce zahraniční a participace zahraničních aktérů na území hlavního města Prahy. Pokud podáte žádost v rámci opatření 7, nemůžete už podat žádnou další žádost programu. Co se týče blokové výjimky, na tuto tabulku najdete určitě v programu, že můžete si ji podrobně prostudovat. Zde bych chtěla říct, že vlastně v rámci opatření 1 až 6 se řídíme blokovou výjimkou, kdy poskytujeme dotaci do výše provozních ztrát a zároveň hlavní město Praha poskytuje nebo se podílí maximálně do výše 70% způsobilých nákladů účelu s výjimkou projektů určených dětem, občanům v nepříznivé sociální situaci a projekty, které jsou bez vstupného. U opatření číslo 7 se řídíme režimem de minimis, to znamená, že dotace může být maximálně do výše 200 000 eur za 3 po sobě jdoucí jednoleté účetní období. Můžete se podívat na minimální požadovanou částku, o které už jsme ale mluvili u každého opatření zvlášť a zároveň maximální výši dotaci pro jednoho žadatele. Chtěla bych jenom akcentovat, že se opravdu jedná o požadovanou částku, ne poskytnutou dotaci. Tak. Celkový objem peněžních prostředků byl tento rok stanoven na 330 milionů korun, přičemž víceletými dotacemi je vázáno 239 milionů 300 tisíc korun. To znamená, že na jednoleté dotace nám zbývá 90 milionů 700 tisíc korun. Pokud se podíváme na jednotlivá opatření, my jsme se snažili vycházet z historie a předpokládat určitý peněžní objem pro každé opatření zvlášť, to znamená opatření 2 a výše, tedy jednoleté dotace, kde vidíte, že na opatření 2 bychom rádi alokovali 50% z těch 90 milionů, opatření 3 30%, 4 5%, 5 3%, 6 2% a opatření 7 10%. Co se týče nezpůsobilých nákladů, to znamená nákladů, které nelze tedy započítat, pak neradi bychom hradili nákup nemovitých věcí, bytů, nebytových prostor, případně náklady související s provozem parkoviště, příjezdových cest, zároveň náklady související s pořízením motorového vozidla, či technickou údržbou a opravou, náklady na administraci, veřejné zakázky, poradenství, právní služby, bezprostředně nesouvisející s realizací projektů, úhradu finančního leasingu a úvěru a úhradu DPH. Dále za nezpůsobilé náklady považujeme nákup volnočasového textilu a obuvi, náklady na regenerační, rekondiční, rehabilitační služby, náklady na vzdělávání,
opět bezprostředně nesouvisející s realizací projektu, náklady na pohoštění a občerstvení a náklady spojené s působením mimo území hlavního města Prahy, zároveň mzdové náklady na osobní asistenci, již hrazenou ze sociálních rozpočtů, peněžité dary a květinové dary a odpisy. Tak a podmínky poskytnutí dotace. Podmínkou poskytnutí dotace je, že vlastně vy jako žadatel jste nepodali žádost na stejný účel na tomto či jiném odboru magistrátu nebo v jiném programu vyhlašovaném hlavním městem Prahou. Účel může být spolufinancován z obecních a krajských rozpočtů. Naopak to akcentujeme, jak řekl tady kolega, byli bychom rádi, kdybyste využili více zdrojového financování, duplicitní úhradu stejných výdajů z různých veřejných a jiných zdrojů, které není povolená, což si myslím, že je už vlastně aplikováno i na jiných úřadech. Tak co se týče procesu hodnocení, klasicky každá žádost projde rukama každé referentky, nebo projde rukama referentky, to znamená, nejprve je formálně zhodnocena. Jestliže se jedná o žádost nad 1 000 000 korun, případně součet požadovaných částek všech žádostí je nad 1 000 000 korun, a zároveň, jestliže se jedná o víceletou dotaci, pak žádost projde rukama i ekonomického hodnotitele a získá nějaký ekonomický posudek. Následují 2 kola věcného hodnocení, kdy každá žádost je hodnocena 2 členy Komise Rady hlavního města Prahy, tedy dotační komise pro udělování dotací v oblasti kultury a umění, a 3 expertními hodnotiteli. Velmi stručně, jenom co se týče 1. a 2. kola hodnocení, chtěli bychom akcentovat, že máme určité minimální bodové hranice. Pro jednoleté dotace se jedná o bodovou hranici 75 bodů, pro víceleté dotace, to znamená opatření 1, je opět ta minimální bodová hranice 75 bodů. Jsou to opravdu projekty, které se vyznačují určitou excelencí. Takže chtěli bychom na vás apelovat a motivovat vás, abyste obdrželi minimálně 75 bodů, musí projekt být výjimečný. U opatření 2, 5 a 6 je minimální bodová hranice 65 bodů, teda pardon, je minimální bodová hranice 75 bodů, u opatření 3 a 4 je to 65 bodů. To znamená, že jestliže projekt získá opatření 2 méně než 75 bodů, pak propadne do opatření 3. Jestliže jednoletá dotace v opatření 2 získá tedy těch 65 až 74 bodů, bude přeřazena do opatření 3, jak jsem řekla. Jestliže získá 0 až 64 bodů, bude navržena k neposkytnutí dotace. Nově také máme, že v jakémkoliv kritériu, jestliže žádost získá 0 až 4 body, bude navržena k neposkytnutí dotace. Jestliže žádost získá 5 až 10 bodů, bude navržena a bude poskytnuta nižší dotace. Tak, o konečném návrhu výše dotace rozhoduje dotační komise ve 2. kole hodnocení. A to jednak podle matematického návrhu odboru kultury, celkové kvality a počtu žádostí v jednotlivých opatření, systematické podpoře účelu a celkovém objemu peněžních prostředků. To znamená, že vlastně v 2. kole hodnocení my budeme pravděpodobně jako komise přehodnocovat všechny projekty tak, aby jsme se vešli do toho celkového objemu finančních prostředků. A vlastně žádosti, které dosáhly 85 bodů a více, pak jim garantujeme, že získají až 50% z požadované částky. Zatímco u žádostí, které dosáhly 65 až 84 bodů, získají 40%, minimálně 40% z požadované částky.
Obě kola hodnocení jsou neveřejná, to znamená, že o poskytnutí a neposkytnutí dotace se nepodávají žádné informace až do projednání ve výboru zastupitelstva hlavního města Prahy. Děkuji. Tak děkuji za slovo. Tentokrát letos vlastně umožňujeme podat žádost dvěma způsoby. Jednak tou stávající, na kterou jste byli dosud zvyklí, to znamená přes ten formulář form filler, ať už to bude online nebo postažení té žádosti, a nově prostřednictvím portálu Pražana, kde vzniká nový formulář žádosti a nový způsob podání. Upozorňuji na limity objemu dat u toho portálu finanční podpory. Je to 50 MB, u portálu Pražana je to 20 MB. Tam většinou největší objem těch dat byly výroční zprávy, které nově umožňujeme vlastně na ně odkazovat pouze odkazem na dokumenty zveřejněné vlastně v rejstříku obchodních společností na justici, to znamená, že tam by ten největší objem dat by vám měl odpadnout a tyhle ty limity by měly stačit. Je potřeba podat tu žádost takzvaně tištěně, což ale lze i za využití datové schránky, pokud ji máte jako právnická osoba zřízenou, anebo i jako fyzická osoba, která za někoho podává, tak potom přes tu datovou schránku. A nebo případně, pokud žádný takový nástroj ještě nepoužíváte, tak je potřeba jednu podepsanou kopii žádosti dodat na podatelnu magistrátu hlavního města Prahy. Tak, formuláře mají několik variant a typů. Jo? Tak když mi tady Lucie přeskočí na další slide, tak formuláře jsou jednak jednoleté, jednak víceleté. To je důležité v tom smyslu, že u těch víceletých pak vám se rozšíří ten formulář o rozpočtový políčka a o políčka aktivit na ty další roky, na které žádáte. A varianty podání těch žádostí je teda buď online, to znamená přes portál Pražana, anebo přes ten portál finanční podpor hlavního města Prahy, anebo offline, kdy si stáhnete ten ZFO formulář, což není úplně oblíbená varianta u majitelů Macu, ale ti, kteří mají Windows a mají tam form filler, tak to takhle offline zvládnou. V dalším kroku v tom formuláři si vyberete opatření, což je důležitý krok v tom smyslu, že vám se potom otevře pro každé opatření jiná varianta rozpočtu. To znamená, že opravdu první krok je po vyplnění těch základních údajů správně vybrat to opatření, takže si nastudujte prostě ty jednotlivá opatření, abyste si vybrali dobře a podle nich vyplnili dobře ten zbytek toho formuláře, který se otevře po výběru toho opatření. Potom další zařazení projektu jsou už jako spíše informační, ale vyberete informace o tom, zda se jedná o provozování nebo celoroční činnost nebo o festival. V dalším kroku si vyberete ten obor, v kterém ten projekt převažuje. Kolegové z dotační komise si vyhrazují právo přehazovat ty projekty do jiných oborů podle toho, který převažuje. Je to z toho důvodu, aby ten daný projekt posuzovali opravdu ti lidé, kteří mu nejlépe rozumí z hlediska toho obsahu. A dalším důležitým krokem vyplnění žádosti je vyplnění takzvané anotace, což jste dělali vždycky. Nicméně od letoška ta anotace bude neupravovaná, bude automaticky zveřejněná. Tady vás zdravím z typicky home officeového prostředí a za chvilku ještě sousedi začnou dole vrtat vrtačkou, tak kdyby vás to rušilo, tak dejte vědět. Nicméně zpátky k té anotaci, ta se zveřejňuje přesně tak, jak ji napíšete tady do toho okýnka, to znamená, a bude zároveň potom ještě součástí schvalovacích dokumentů, jak rady, tak zastupitelstva.
Takže prosím, dejte pozor na to, aby byla napsaná výstižně, stručně, bez chyb a tak, abyste se potom za půl roku nemuseli červenat, až bude někde publikována na internetu nebo v dokumentech pro hlasování rady a zastupitelstva. Tak, webové stránky projektu jsou důležitou součástí toho formuláře. Uveďte je tam, u profesionálních předpokládáme, že je všichni mají, takže určitě nezapomeňte. Rozpočet projektu jsme docela výrazně upravili, tak aby odpovídal tomu, jak si běžně organizace nebo projekty připravují svoje provozní rozpočty. Takže a má ten rozpočet má tři varianty, provozní, potom provozní pro to vydávání a pro investiční. A já tady jenom ukážeme malý náhled toho, jak ten rozpočet vypadá, ale vypadá tak, jak ho celkem běžně znáte, prostě z jakýchkoliv jiných formulářů, obsahuje ty základní položky, jako jsou materiál, služby, náklady na umělce a tak dále. Je to proto, aby byla co nejlepší přehlednost mezi těma žádostma mezi sebou, aby prostě hodnotící komise i ti ekonomičtí hodnotitelé měli srovnatelně členěný každý ten rozpočet a samozřejmě pokud tam nějaká položka, kterou máte v rozpočtu, bude chybět, tak ji můžete tím tlačítkem plus snadno přidat. Rozpočet na vydávání se trošku liší, ale ten detail asi doporučím potom si prohlídnout jako separátně, to jsou jenom položky navíc, které jsou tam k dispozici. A investiční podpora má taky svůj detailní rozpočet. Výnosy projektu se nějak neměnily meziročně, tam ten rámeček nebo ten formulář, ta tabulka zůstává stejná. A to, co je asi nejdůležitější, tak je potom formulář toho takzvaného odůvodnění žádosti, neboli se to dá taky česky přeložit jako popis projektu. Ten se dřív přikládal do přílohy a my vlastně touhle změnou ho v zásadě činíme součástí toho formuláře, kdy vycházíme jednak z těch pěti hlavních kritérií, to znamená účelnosti, potřebnosti, hospodárnosti, efektivnosti a proveditelnosti. To jsou ty pět kritérií, která teď používají všechny odbory. Pro účely žádosti v kultuře, ten účel projektu tady ve čtyřech rámečcích popisuje obsah a cíl projektu. Definujete vy jako žadatelé, jak je v souladu ten váš projekt s tím daným opatřením. Definujete, jak zvyšuje kvalitu kulturní nabídky v Praze, jak rozšiřuje dostupnost kultury a jak jste přemýšleli o participaci občanů, případně o tom, jakým cílovým skupinám je ten projekt určen. Hodnotitelé potom v téhleté kategorii budou ještě hodnotit tady už nic. Tak, potom v rámci kritéria potřebnost projektu popíšete, jakým způsobem ten projekt, který máte vymyšlený, bude mít efekt nebo přínos pro cílovou skupinu, kterou jste si zvolili. Popíšete dramaturgii, koncepci, program. A zdůrazníte tu jedinečnost jednak v rámci Prahy, jednak v rámci oboru a popíšete vlastně způsob, jak to budete realizovat. A tady v téhle oblasti budou ještě hodnotitelé navíc hodnotit, jak ten popis byl kvalitně připravený a srozumitelný. To znamená, je potřeba tady být stručný, věcný, praktický a konkrétní. Co se týče hospodárnosti, tak tady vlastně navážete na ten rozpočet, který jste vyplnili v kroku předtím a okomentujete jednotlivé položky, proč jste je zvolili, proč jsou v dané výši, z čeho se skládají, jak jste je zkalkulovali. To znamená tady komentář rozpočtu o odůvodnění přiměřenosti, a zároveň upozorníte na další finanční zdroje a partnery toho projektu, aby bylo jasné, že ten projekt nestojí jenom na jedné noze. A to, co budou hodnotit hodnotitelé, tak budou ještě k tomu hodnotit jako čtvrtou věc
srozumitelnost a transparentnost rozpočtu, to znamená míru, do jaké tenhle váš komentář je hodnověrný. Asi možná nejvíc dotazů bude k té takzvané efektivnosti projektu. My jsme pro možnost srovnat žádosti mezi sebou chtěli, aby v tom formuláři bylo nějak zohledněno počet aktivit toho projektu daného, ať už to budou aktivity neveřejné, jako je psaní scénáře, zkoušení, příprava výstavy, nějaká projektová příprava v rámci komunitních projektů a potom veřejné aktivity, jako jsou představení, výstavy, koncerty, festivalová akce a tak dále. Samozřejmě pokud pořádáte cyklus koncertů například, tak tady můžete do formuláře uvést období, v kterém se koná a počet těch koncertů, které se v rámci toho dělají, a nemusíte pro každý ten koncert zvlášť tady vypisovat tu jednotlivou aktivitu. Pro nás to bude možnost srovnat ty akce mezi sebou zároveň, nebo ty projekty, zároveň to samozřejmě není jediné měřítko, podle kterého se hodnotí. A posledním kritériem je proveditelnost, kdy jednak doložíte dosavadní společenský ohlas projektu, případně činnosti žadatele. Pokud to je nový projekt, to znamená, pokud budete žádat poprvé nebo podruhé, tak je povinností dodat doporučení od respektované osobnosti v oboru. Potom v dalším kroku popíšete tvůrčí tým, to znamená, kdo na tom projektu pracuje, co má za sebou, jak prokáže tu svoji kvalitu, a popíšete udržitelnost toho projektu, to znamená vlastně plán, jak ten projekt bude fungovat po tom, co se, řekněme, odehraje premiéra, nebo po té, co se odehraje vernisáž výstavy, tak jak ten projekt dál funguje, jak existuje. A k tomu hodnotíte. A tam je pak stlumit? Jo, stlumte se určitě. A potom tady hodnotitel ještě budou doplňovat to, jestli tenhle plán je reálný a přijatelný. Tak, já dám maličko pauzu, protože tak někdo... Tak. Jo, to znamená, tohle to je ten úplně vedle rozpočtu klíčová součást toho formuláře, kdy je potřeba všechny tyhle informace do toho dodat, a je to v podstatě, supluje to popis projektu, který byste normálně překládali do přílohy, tady to pro nás jsou kritéria hodnocení. Opatření číslo 7 má úplně jiný stručný krátký formulář, ne třeba ho do detailu představovat. Víceletá dotace potom funguje tak, že pro ty jednotlivé roky další se vždycky otevře sloupeček pro rozpočet a sloupeček pro ty aktivity, které tam postupně doplňujete. Tak to jsou tady další dva slajdy. Tady jenom náhled toho rozpočtu víceleté dotace v rámci toho formuláře ASD. No, prostě pro každý rok přibydou dva sloupečky, jeden pro celkové náklady a jeden pro to, kolik se žádá z dotace hlavního města Prahy. Tak a tady už předáme slovo kolegům ASD Software, kteří nám představí způsob technického přihlášení a vyplnění té žádosti. Já poprosím pana Grézla, jestli by se připojil. Ano, mám zapnutý mikrofon, slyšíme se dobře? Ano, slyšíme se dobře, děkujem. Výborně, takže abych se dovolením představil, mé jméno Jiří Grézlo, zastupuji dodavatele portálu finanční podpory a rád bych vás s tímto portálem krátce seznámil a především s jeho základními funkcemi a základními kroky pro to, aby uživatel zastupující žadatele mohl svého žadatele zaregistrovat, stáhnout, vyplnit a odeslat svou žádost. Na úvod bych zmínil adresa pro portál finanční podpory hlavního města Prahy je granty.praha.eu. Na této adrese to kromě nových funkčností týkající se právě registrace a
a vyplňování odeslání žádostí. Už z dřívějška vlastně open data historicky poskytnuté podpory žadatelům hlavním městem Prahy. A abych vás tedy krátce seznámil s tím, jak to vstupuje do portálu finanční podpory a pracuje s těmi záložkami, aplikací dostupnými, tak bych začal tím, že na úvodní stránce toho portálu jsou základní informace. Jsou tam nějaké, řekněme, návodky, jak zaregistrovat, jak založit účet, my tomu říkáme profil žadatele, a jak si v tom profilu žadatele provést nastavení taková, abyste se dostali jako žadatele k příslušným formulářům, nejenom žádostem, ale i také formulářům finančního vypořádání, případně dalším. Ten portál finanční podpory podporuje vlastně registraci všem žadatelům, kteří žádají o svou podporu nejen za odbor kultury, ale se zaměřením právě na odbor kultury bych vás rád seznámil. Uživatel už může z dřívejška být registrovaný v portálu, to znamená, má tam v pravém horním rohu odkaz pro přihlášení. Pokud by zapomněl heslo pro přístup do portálu pouze vyplněním své e-mailové adresy, si může požádat o dočasné heslo a ten přístup obnovit. Po přihlášení si heslo nastaví své nové nadále platné. Uživatel, který ještě registrován nebyl, dřívejška použije v levém menu v roli toho nepřihlášeného uživatele, tedy za veřejností odkaz registrace uživatele. Vyvolá se formulář pro naprosto jednoduché základní vyplnění údajů o jménu, příjmení, e-mailové adrese. Na základě té e-mailové adresy si vyžádá zaslání ověřovacího kódu. Ten ověřovací kód, jakmile mu systém vygeneruje a zašle na jeho e-mailovou adresu, když se e-mailové schránky vyzvedne, přepíše do toho formuláře registrace uživatele a dokončí tu registraci vyplněním vlastního hesla, tím, že ho tam zopakuje. A po dokončení registrace je úspěšně registrován a může tedy pokračovat dalším krokem, který byl zmíněn, přihlásit se do toho portálu finanční podpory. Uživatel registrovaný se tedy přihlásí zadáním přihlašovacího e-mailu a hesla. A po úspěšném přihlášení se mu aktualizuje levé menu toho portálu finanční podpory. Nově se mu tam zpřístupní položky Moji žadatelé a Moje formuláře. My se zaměříme na záložku Moji žadatelé, protože právě přes ní probíhá správa všech žadatelů, které příslušný uživatel může spravovat. Aby mohl vzniknout profil žadatele, tak ten přihlášený uživatel, který zvolí levé jméno Moji žadatelé, nad seznamem žadatelů, který je tedy ve výchozím stavu úplně prázdný, zvolí tlačítko Přidat. A po kliknutí na tlačítko Přidat se dostává k vyplnění základních údajů o tom subjektu žadatele, tedy o tom subjektu, za který chce žádat podporu po hlavním městě Prahy, tím, že na formuláři pro zadání těch základních údajů o žadateli je především potřeba zvolit správní formu a vyplnit IČO organizace. Aby si mohl ulehčit práci, může využít tlačítko načíst údaje z ARES. Z tohoto administrativního registru ekonomických subjektů se dotahují do portálu finanční podpory ty nejzákladnější údaje, jako je právě právní forma. Je to název žadatele, je to adresa sídla a jakmile tyhle ty údaje načte, musí znovu adresu sídla vyplňovat, pouze ji kontrolovat. Jako nepovinná položka je doručovací adresa, ať už adresa doručovací, adresa pobytu, v případě fyzických osob nebo fyzických osob podnikajících, i té adresy sídla je využíván registr RUJAN, registr územní identifikace.
adrese, adres a nemovitostí. V jednoduchém našeptávacím okně po zahájení vyplňování adresního místa právě příslušné adresy se začne našeptávat tomu odpovídající 10 záznamů, ze kterých už lze pouze určit ten správný a potvrdit ten výběr. Adresa v tom detailu žadatele, který dočte v plném znění, obec, ulice, čísla popisné, orientační a podobně. A dokončení založení toho profilu žadatele lze provést přes tlačítko uložit a zpět. Kliknutím na tlačítko uložit a zpět žadatel, uživatel přihlášení dostává do toho takzvaného profilu žadatele. Ten je složen celkem 5 záložek. Dá se říct, že by měl postupovat dále zleva doprava po těch záložkách. Na záložce žadatel tam je pouze rekapitulace těch údajů, které vyplnil o tom profilu. Údaje se doporučuje udržovat aktuální, takže nějakou časovou prodlevou, třeba zase za rok, až bude vyplňovat další žádosti, tak by měl kontrolovat, že ty údaje jsou platné, protože ty údaje na záložce žadatel vyplněné se předvyplňují do těch stahovaných formulářů žádostí. Aby se žadatel dostal na, nebo si zpřístupnil příslušné formuláře žádosti, případně vyúčtování a jiné, musí na té záložce preferované oblasti nastavit si oblasti grantových pracovišť, v našem případě kultury, tak, aby se na záložce vedlejší formuláře ke stažení se mu zpřístupnili aktuálně platné zveřejněné formuláře žádostí, vyúčtování a jiné. Jakmile si na záložce preferované oblasti přes tlačítko vybrat, zase v pravém horním rohu nad tím seznamem, který je ve výchozím stavu prázdný, nastaví jednu až N příslušných oblastí přes tlačítko OK. Potvrdí tohleto nastavení a upozornil bych, že aby se formuláře ke stažení aktualizovaly na příslušné záložce, musí se už dělat tlačítkem uložení celého toho detailu profilu žadatele. Jakmile tohleto nastavení preferované oblasti proběhne, může uživatel přejít na tu další záložku formuláře ke stažení. Tak jak vidíte na aktuálním snímku. A tady máme vlastně, jak jsem zmínil, aktuální nabídku všech platných zveřejněných formulářů žádosti vyúčtování v případě jiných za všechny oblasti nastavené na té záložce preferované oblasti. Pro jednoduchost bychom asi doporučili si nastavit ideálně právě jednu řešenou oblast, ve vašem případě kultury, tak, aby ten výčet formulářů ke stažení nebyl příliš obsáhlý a dobře se vám v tom orientovalo. Tím, že si nastavíte oblast kultury, tak se začnou nabízet formuláře ke stažení v okamžiku, kdy se mají její odkazy na stažení nebo otevření ve webovém prohlížeči přístupnit, což by mělo být toho 2. srpna 2021. V tento okamžik se vám začnou nabízet celkem 4 odkazy a jedná se tedy o jednu variantu jednoletého formuláře ve dvou variantách online a offline a jednu variantu žádosti víceleté opět ve dvou variantách online a offline formuláře. O tom, jaký význam je v tom online a offline formuláři a jeho práce s ním si řekneme v dalších krocích. Nejdříve tedy začneme to offlineovou variantou. Offlineový formulář, jak už řekl pan ředitel Souženko, je ten klasický ZFO soubor, který lze stáhnout sobě do počítače. Ten soubor při tom stahování je naplněn nebo předvyplněn údaji z toho profilu žadatele. Takže po otevření aplikací Software 602 Formfiler, která je ke stažení na stránkách 602.cz, po případě ten odkaz uvádíme na úvodní stránce portálu finanční podpory,
Takže aplikaci Filer lze na prostředí operačního systému Windows nainstalovat a pak s tím formulářem pracovat, jak už to avizujeme, jako typ formulářem offline, tedy kromě samotného stažení další práce s tím formulářem může probíhat offlineově, bez nutnosti být aktuálně připojený na internetu. S tím formulářem ZFO lze manipulovat ve uvážení, nějaký ze zástupců žadatele vyplní například obecnou část, přepošle to e-mailem kolegům, kteří vyplňují specifickou část projektu a podobně. Jakmile je formulář průběžně ukládán a kompletně vyplněn, tak ten soubor u sebe na disku samozřejmě si zachová ideálně v tom stavu, aby to bylo připraveno pouze odkliknout na odeslání a došlo k tomu elektronickému podání na server magistrátu. Zpětnou vazbou o úspěšném podání je standardně, většina uživatelů už zná, potvrzovací kód o přijetí plus datum a čas přijetí toho formuláře žádosti. Úplně stejným principem se dá odesílat i formulář v té onlineové variantě, o kterém si řekneme něco málo nyní. Takže jsme zase na té záložce formuláře ke stažení. Zde si zvolíme variantu online formuláře, jednoletého nebo víceletého formuláře žádostí. Přes odkaz otevřít se nám aktuálně otevřeném prohlížeči otevře nová záložka, jak je vidět na aktuálním snímku. A uživatel se pouze překlikne na příslušnou záložku, kde je opět předvyplněno to nejzákladnější o tom žadateli, právní forma, obchodní název, sídlo a podobně. A s tím formulářem může pracovat dál, doplňovat další informace. Aby se mu uživateli ukládala průběžná práce, kterou v tom formuláři provedl, tomu slouží tlačítko uložit na portál v levém horním rohu otevřeného formuláře, aby bylo možné hodně identifikovat a pak zpětně dohledat, jakou verzi rozpracovaného formuláře si uživatel ukládá, tak si sám označí svým pojmenováním do políčka uživatelský název žádosti. Bez vyplnění této položky není možné rozpracovanou žádost online provedení uložit. Takže si ji hodně pojmenuje svou poznámkou prakticky a takto uložený formulář v té online variantě znovu dohledá na záložce rozpracované a podané formuláře po příštím přihlášení do svého profilu žadatele na aplikaci portálu finanční podpory hlavního města Prahy. Až se příště vrátí, to je v práci ze vyplňování, nepůjde na záložku formuláře ke stažení, kde by opět stáhl další verzi prázdného formuláře žádostí, rovnou půjde na záložku rozpracované a podané formuláře a zde začí podkazem otevírá posledně uleženou verzi rozpracovaného formuláře. Jakmile opět dokončí svou práci na rozpracovaném formuláři žádosti, opět uloží, ten uživatelský název si může změnit v případě potřeby, tak ten původní rozpracovaný formulář profilu žadatele je nahrazen tím posledním uloženým. Vždycky tedy nevznikají žádné povyšované verze v tom profilu žadatele, což považujeme za lepší a přehlednější, vždycky je právě jedna verze rozpracovaného formuláře. Kdyby chtěl žadatel začít vyplňovat druhou žádost, po druhém projektu prakticky, zase půjde na záložku formuláře k stažení a zvolí volbu otevřít právě na této záložce, čímž si založí další rozpracovanou verzi online formuláře. Jakmile, stejně jako jsme zmínili u toho offlineového způsobu vyplňování, považuje svou žádost za kompletně vyplněnou,
může provést jednotně v obou variantách kontrolu formuláře před jeho podáním. Kontrola spočívá v tom, že ať už aplikace Filer nebo ten webový prohlížeč, který má v sobě i příslušné kontroly na povinné položky, případně logickou vazbu mezi příslušnými položkami formuláře žádosti, oznámí, že formulář je v pořádku vyplněn, případně zvýrazní nebo případně přímo označí zhora dolů nesplněnou kontrolu, tak aby uživatel tuhle tu nesplněnou kontrolu, vlastně nepropustnou kontrolu pro podání, mohl vypořádat. Jakmile je formulář v pořádku vyplněný, a teď zase se bavíme o offlineové i onlineové verzi, lze provést odeslání elektronické žádosti na MHMP. To odeslání se provádí standardně tlačítkem na konci formuláře, jak bylo zmíněno. Zpětnou vazbou o úspěšném odeslání je potvrzovací kód podaného formuláře a datum a čas jeho úspěšného přijetí na serveru magistrátu. Jakmile dojde k úspěšnému odeslání offlineové verze formuláře žádosti, tomu ZFO souboru z aplikace Filer, tak se založí záznam o úspěšném podaném formuláři na záložku rozpracované a podané formuláře v tom profilu žadatele. Je tam evidováno datum a čas odeslání, stejně taky ten ověřovací kód nebo potvrzovací kód přijetí na magistrát. Stejně je to v případě toho online formuláře, jakmile dojde k úspěšnému odeslání, rozpracovaná verze se překlopí do stavu podaný a tímto se už na pořád zachová ten úspěšně podaný formulář mimo v tom profilu žadatele. Do toho profilu žadatele mohou vstupovat uživatelé zastupující příslušnou organizaci, ten, kdo je zakladatelem toho profilu žadatele, my mu říkáme vlastník, tak ten může zřídit přístupy dalším svým kolegům, případně externistům, kteří se dostanou ke stahování formulářů žádostí, vyúčtování a dalším, případně se dostanou k těm rozpracovaným verzem online formuláře a mohou pokračovat na jeho vyplňování. Stejně tak, jako to udělal ten, kdo formulář žádostí založil. Jakmile je úspěšně podáno, pokládá se, že z aplikace Filer, stejně tak toho online podaného formuláře, si uživatel zastupující toho žadatele vytvoří PDF export, to znamená získá tím PDF soubor, který odpovídá té elektronické verze. Snažili jsme se co nejvíc hledově mít tu PDF, ten PDF výstup, ať už z toho offlineového nebo onlineového formuláře, tak aby to bylo co nejvíce jednak u jedné. Co se týká práce s tím samotným portálem, případně technickým dotazům na práci s portálem a práci s těmi formuláři, jsme k dispozici pro zodpovídání těchto technických dotazů na offlineovém e-mailu od.grantyzavináč.asd.software.cz, ten kontakt najdete přímo na prezentaci, případně telefonním číslo je 580 3722. Tahle ta hotlinka funguje v pracovní dny v čase od 7. hodiny ráno do 17. hodiny odpoledne. Samozřejmě uvítáme i zpětnou vazbu od uživatelů, která by vedla k optimalizaci, vylepšením toho příslušného portálu finanční podpory. A rádi vám odpovíme jakékoliv dotazy, které budou v naší kompetenci, tedy především ty technického rázu, pokud by to byly dotazy spíše z metodického charakteru, pak bych vám doporučili obrátit se na zástupce magistrátu hlavního města Prahy, kteří vám jistě poradí ve věcech formálního vyplnění žádostí a s tím spojených náležitostí. Děkujeme. Ano?
Asi si myslím, že můžeme přejít k další prezentaci od operátora. Já myslím, že bude. Ano, děkuji za pozornost. Děkujeme, pane Grezle, děkujeme a budeme se těšit příště. Tak já poprosím jenom pana... Děkujeme za prezentaci, pane Grezle. Já poprosím pana tesaře, aby si vzal slovo. Děkuju. Určitě, dobrý den, Filip Tesář, operátor ICT. Já jenom bych poprosil o potvrzení, že se slyšíme dobře. Slyšíme se výborně, děkujeme. Super, super. Tak já to asi nebudu mít tak dlouhé jako kolega ze společnosti ASD, jelikož oni přímo dělají ten program pro vyhodnocování a podobně. Takže já bych vám tady rád ukázal vlastně tu další cestu, jak vlastně možnost žádost odeslat. Tady na první obrazovce je přihlášení do portálu Pražana. Jenom taková prostě přihlašovací stránka, abych prosil o další slide. Tak, jsou tady dvě hlavní cesty přes e-identitu neboli bankovní identitu, která relativně nedávno se nám rozjela, anebo přes datovou schránku. V naší prezentaci využíváme hlavně teďka cestu přes datovou schránku, takže poprosím dál. Díky tomu, že většina z vás má asi povinnost mít datovou schránku, tak ukazujeme tuto variantu. Není potřeba přímá registrace nikde jako bokem. Přihlašujete se normálně svými údaji, co jste zvyklí koukat právě do datové schránky, svůj login a heslo. Poprosím dál. Tak, tady se jedná jenom o potvrzení předání základních údajů, které vlastně datová schránka o vaší právnické nebo podnikající fyzické osobě má, jako je IČO, sídlo, oprávněnou osobu jednat a takhle. Takže tímto potvrdíte vlastně data, která se budou propisovat dále do formuláře. Tak, já poprosím dál. Tak, tohle je nějaké základní vyzobrazení vlastně portálu, které vás přivítá po úspěšném přihlášení. Jdou tam vidět základní údaje právě vpravo nahoře, že jste přihlášeni jako podnikající osoba nebo právnická osoba. Tady se potom vybírá vlastně záložka služby. Poprosím dál. Tak, tady je nějaké vyzobrazení základních služeb, co se jakoby nabízí v rámci portálu. Portál se postupně v agendách rozšiřuje. Dají se tam teď aktuálně řešit třeba poplatek za komunální odpad pro právnické osoby a podobně. Máme tady vlastně tu kategorii. Já se můžu poprosit jenom o přiblížení, ať do horní části, ano, tak tady to jde vidět, žádosti o finanční podpory, tady by mělo jít, je to jakoby filtr, který by vám měl vyfiltrovat hlavní kategorii právě pro to podávání, když si překlikneme na další snímek. Tak, ještě bych tady poprosil o přiblížení, ať bychom viděli. Tak. Tady po vyfiltrování teda se dostáváme na katalog služeb, kde se později proklikneme vlastně na daný formulář, který vlastně potřebujete vyplnit pro tu vaši žádost o dotaci. Tak já prosím další snímek, který nás přenese tedy již na první obrazovku vlastně žádosti o dotaci. Díky tomu, že máme vlastně jste se přihlásili přes datovou schránku právnické osoby, tak tady se vám předvyplní automaticky název společnosti, IČO, sídlo firmy. Samozřejmě jsou požadované nějaké kontaktní údaje plus webová adresa projektu, která je prostě vyžadována v rámci celé žádosti. Tak tady asi není extra co řešit, prostě jsou to předvyplněné údaje, které o vás, o žadateli víme díky datové schránce. Tak,
Tady díky tomu, že jsme přihlášeni přes datovou schránku podnikající osoby, my dostáváme oprávněnou osobu jednat za tuto právnickou osobu, takže je automaticky předvyplněná. Titul před za bohužel v těchto datech není, takže je potřeba to vyplnit, tyto údaje případně, pokud tituly vlastníte, tak samozřejmě vyplnit můžete. Pak samozřejmě nějaká logika nad oprávněnými osobami dalšími a tak je tam vytvořená, je tam přidávání právnických osob a prostě specifická informace pro žádost. Tak poprosím dál. Tak tady na té obrazovce máte v rámci žádosti se požaduje bankovní spojení, je tady nastavená i validace ne oproti žádnému rejstříku, ale validace na číslo účtu, přečíslí i číslo účtu. Mělo by to upozornit, když se náhodou netrefíte tedy do validního čísla účtu někoho jiného na případný překlep, takže samozřejmě může ne úplně spoléhat, ale napovědět, kdybyste se náhodou uklepli do špatného čísla účtu, by vám to mělo. Tak. Prosím dál. Tak, tady bych možná poprosil o trochu přiblížení, přece jenom ten obrázek je menší. Tak, jako kolegové v ASD máme tady malinko jiný přístup k těm opatřením, která se vybírají. U nás je to koncipováno v rámci jednoho velkého formuláře, že není potřeba překlikávat nebo stahovat nějaké jiné dokumenty a tak. Takže v rámci tohoto formuláře jde podat jak víceletou, tak jednoletou žádost přímo. Je tady právě ten výběr těch opatření, které byly prezentovány na začátku prezentace, takže to není asi potřeba úplně projíždět. Tak. No, děkuji. Je tady je ukázka toho malinkého rozdílu, vlastně grafického rozdílu mezi námi ASD a portálem Pražena pro vyplňování rozpočtu. Tady bohužel není vidět čtvrtý rok, kde se nám pak ukazují další tlačítka pro přidat. Je tam posuvník v tomto případě úplně dole, bohužel tady na obrázku není vidět, no, to se omlouvám. Ale dá se nám to tady posouvat, je tam přidání políček, tak jak jste asi na to zvyklí od druhého dodavatele, od ASD, takže tam byste neměli mít žádný extra problém, mělo by to dělat součty, jako jste zvyklí. Tak, prosím dál. Tak, děkuji za přiblížení. Ta koncepce toho, měli bychom se shodovat i v těch políčkách samozřejmě, takže tohle by vás vůbec nemělo překvapit, mělo by to hlídat samozřejmě nějaké limitace znaku, tak měly by tam být vidět i nápovědy, takové ty vyskakovací okénka, když tam je teda něco navíc pro doplnění nebo vaše pochopení. Tady na obrázku to vidět není, ale když je nějaká dostupná nápověda, tak samozřejmě další ukázání na textaci, tak se nám zobrazí tato nápověda. Prosím dále. Tak. Seznam příloh. Samozřejmě, jak pan Služinko říkal, jsou tady i účetní uzávěrky a podobně. Takže zde podle opatření by se vám měly rozbalovat potřebné přílohy, které jsou požadovány v rámci dodání nebo podání žádosti. Nevaliduje to samozřejmě obrázek, co se nahraje, to bohužel takhle umělou inteligenci nad tím nemáme. Takže spíš je to na vás, abyste dodali do správného políčka správnou přílohu. Ale asi myslím si, že na tohle jste zvyklí, takže to by případně neměl být problém. Taková věc funguje
tady u těch příloh jsou tři tlačítka, vybrat soubor, kde nejprve musíte nalézt daný soubor, co chcete přeložit, a potom až tlačítko nahrát. Je to z uživatelského hlediska trochu nepříjemné, ale myslím si, že to není zase tak strašné kliknout na tlačítko vedle, samozřejmě potom tlačítko smazat, když byste chtěli přenahrát, nebo rovnou můžete přenahrát přílohu. Tak já poprosím dále, možná dokonce poslední slide ze mě. A tady na konci, jak jste zvyklí, tak prohlášení, o jaký podnik se případně jedná. Je to vyžadováno, jestli se nepletu, legislativou, takže předpokládám, že víte, jak veliký podnik jste, a můžete případně zakliknout. Co jsem nezmínil na začátku, tak jako u společnosti ASD samozřejmě v průběhu vyplňování žádosti na portálu Pražana se při přechodu dopředu i dozadu ukládají data, abyste se mohli později vrátit k rozpracovanému podání nebo žádosti, protože samozřejmě víme, že to není úplně nejmenší, všechny data nemusíte mít v danou chvíli k dispozici a budete moci se k tomu kdykoliv vrátit. Samozřejmě buď můžete vrátit se v rámci toho, nebo zahodit a vyplňovat žádost znovu. Toto by mělo jít vidět i v portálu, že máte rozpracovanou žádost v mých podáních, takže nemusíte se bát, že byste rozpracovali část žádosti a přišli jste o data, pokud se sami nezahodíte na začátku vlastně při kliknutí na vyplňovat znovu formulář. Tak. A dvě cesty, jsou dvě cesty. Je to podání datovou schránkou, anebo když se přihlásíte právě přes e-identitu nebo takzvanou NIU, tak podání se odešle do spisové služby, ale musíte ještě bohužel stištěnou variantou, musíte na podatelnu. Tak to by bylo asi takhle za mě vše. Tak my děkujeme velmi pěkně za prezentaci a tímto bychom chtěli všechny vyzvat, zda se chce někdo k něčemu zeptat, takže poprosím o dotazy. Nemáš jistou na ní. Já bych možná ještě se tady vrátil s dovolením, že ne všechny dotazy tady, co jsou v konverzaci, jsme zvládli odpovědět. Jednak se opakuje tady dotaz, nebo navazuje už na to, co jsme říkali, kde najdeme priority města, to jsme říkali na začátku, a já doporučím na adrese kultura.praha.eu, tam jsou dokumenty, které se jmenují Koncepce kulturní politiky 2017-2021, ten je obecně k prioritám města v oblasti kultury, plus už jsem taky zmiňoval kapitola 3.2 v strategickém plánu hlavního města Prahy. Takže tyhle jsou ty nejzásadnější, plus samozřejmě dotační systém. A už se to dobrá, že platí i pro rok 2022, když to má být do roku 2022. Platí, protože není nová, jo? Děkuju. Tak a potom se často tady ptáte na to opatření 5 nebo na ty tematické výzvy. My jsme na základě doporučení expertů a dohody s odbornou veřejností tyhle ty tematické výzvy tam připravili, a pro rok 2022 ta tematická výzva je zaměřená na inovativní projekty, které reagují na situaci s covidem a na to, že Česká republika bude předsedat Radě Evropské unie. Žádný další detailní zadání v tomhle smyslu není. To znamená, tak jak se budou posuzovat ostatní projekty podle kvality a podle stejných kritérií, tak se budou posuzovat i tyhle projekty. Jenom je na ně vyčleněna jednak částka a jednak speciální pozornost v rámci toho opatření 5. Nic dalšího specificky pro sebe nemají. To znamená, i formulář
i rozpočet, i ty kritéria hodnotící jsou stejné jako u opatření jiných. A prezentaci už tady říkala Lucie, že budeme zveřejňovat znova na těch stránkách kultura.praha.eu. A já bych ještě ráda zmínila dotaz, když budeme podávat žádost na tradiční projekt, ale realizovaný jenom právnickou osobou, je to považováno za nový projekt a potřebujeme doporučení respektované osobnosti. My respektujeme tu kontinuitu toho, že já nevím, pokud je to opravdu žadatel, který žádá řadu let se stejným projektem a pouze se změní ta, to IČO od toho pořadatele a je to zdůvodněný a ta informace o tom je součástí toho popisu projektu, tak v tomhle tom mám pocit, že jsou kolegyně benevolentní, jestli to říkám správně. Já bych to možná teda konkretizoval, aby to bylo jasné. Nám jde o to, že my vlastně jsme organizovali festival Mezi ploty jako SRO, nedomysleno ČR, ale teď jsme se rozhodli, že to budeme organizovat vlastně spřízněným spolkem, Združení pro bezbariérovou kulturu. To znamená, že nemusíme dokládat doporučení respektované osobnosti, nebo ano? Nemusíte. Děkuju. Já nevím, jestli můžu takhle rovnou do toho vstupovat, nebo se musím nějak hlásit, neznám ten program pořádně. Bude to skvělý, když se budete hlásit, pane Tauchmane, protože potom taky bude trošku pořádek v tom, že ostatní kolegové, kteří měli dotazy. Dělal bych to rád, ale právě neznám ten program, tak nevím, jak to mám dělat. Teď je čas na diskuzi. Doporučuji jednak zvedat ty takzvané elektronické ručičky, případně ty dotazy psát do konverzace, tak aby jsme mohli reagovat. Ručičku máte tady u reakce, tam máte zvednout ruku. Jo. Už to vidím, děkuju moc. Jo, smajlík, tak tam to se tady Luci tam zobrazí fronta a podle ní může dávat slovo těm. Jasně, omlouvám se, děkuju. Žadatelům se přihlásili, případně tady do konverzace. Tak, datovka, to poprosím kolegyně, aby se ještě vyjádřili k datovce. Jo. A my bychom rádi ještě vyzvali Ludmilu Vackovou, zda by tady řekla svůj dotaz. Dobrý den. Já bych jenom se chtěla zeptat nebo doptat, vy jste mi už trošku odpovídala, ale já jsem řešila vlastně vyplňování toho formuláře ve smyslu toho, když máme vlastně kontinuální celoroční provoz a jestliže to bude dělaný tak, že vlastně když máme vyplňovat veřejný a neveřejný aktivity, tak pokud ano, tak jednotlivě, což znamená, když třeba, jestli máme vyplňovat u veřejných aktivit například jmenovitě koncerty, jakoby jakých subjektů například, a vlastně pak tam tu charakteristiku, co jsou ty počet diváků a tak dále. A nebo jestli to máme udělat jako jenom strukturovaně nějak, že máme třeba 10 koncertů plánovaných za tu sezonu nebo 20 výstav. Jak moc podrobný to musí být? A stejně tak u těch neveřejných aktivit, když máme například, zajišťujeme prostě rezidence a zkoušení těch uměleckých subjektů, jak moc do podrobna zase to tam musí být rozepsané. Děkuju. Ptáte se moc dobře, Lído, a říkáte to, zároveň si sama trošku odpovídáte. Jo? Ta ideální je ta strukturovaná forma, to znamená, když má, jako, myslím si, že rok a půl dopředu často z vás nikdo nemá naplánovaný konkrétní jména kapel nebo konkrétní jména interpretů vystupujících. To znamená, pokud součástí toho projektu je 20 veřejných vystoupení tanečních, tak tam napíšete v tom období od ledna do prosince 20 vystoupení. A pokud je tam prostě 4 zkoušení, tak jsem bude napsáno, že jsou to 4 zkoušení, jo? Jo, super. A ještě jednu takovou technickou mám, nebo takový dotaz, protože my jsme narazili na to, když jsme podávali datovku, třeba vyúčtování na Ministerstvu kultury zahraničním odboru, tak oni vlastně, a to je právě ten rozptyl, který se tam možná toho dotýkají i ostatní, že někde vlastně vyžadují ty úřady, aby ta zpráva podaná datovkou, tak aby měla ještě elektronický podpis. A některé ty orgány to nevyžadují. Tak u vás je to jak? Musí to být ještě stejně podepsané tím elektronickým podpisem, když to jde přes datovku? My bychom rádi na to reagovali. Poprosím kolegyni Fuchsovou. V programu záleží, přes jaký portál to budete odesílat. Pokud se přihlásíte jako
fyzická osoba podnikající? Jako do té datovky, nebo jaký, přes jakou datovku to bude teorie síla? To je organizace. A za ní se bude hlásit oprávněná osoba, je to tak? No, je to tak, že vlastně v podstatě tu datovku jakoby má vždycky oprávněná osoba a je tam vždycky hlavička ta organizace a potom je buď to statutár, nebo ten, kdo má vlastně plnou moc a udělaný přístup k datovce, tak tam bývá jakoby jeho jméno, ale už z toho vyplývá, že on má všechny vlastně tady ty plné moci a tak dále. Pokud to bude oprávněná osoba, tak už nevyžadujeme podpis. Tak toto je nastavené. Děkuji moc. Dál bychom chtěli vyzvat paní Hedviku Máchovou, zda by vnesla svůj dotaz. Dobrý den, zdravím, děkuji za seminář a já mám konkrétní dotaz k oprávněným žadatelům. Vlastně, kde byly vyčtení, nebo mezi v tom výčtu těch organizací byly i veřejné vysoké školy. Ale zároveň vlastně tam byla podmínka, že ty organizace musí být vlastně pořadateli kulturních akcí, koncertů a tak dále. Já vlastně dělám nebo spolupracuju na jednom přesahovém projektu kulturně sociálním s Univerzitou Karlovou, s FHS. A tím pádem vlastně nevím, jestli ta organizace je oprávněná, jo, v tuhle tu chvíli. Tak jestli k tomu můžu poprosit vlastně o komentář. A druhá věc je vlastně kofinancování, jo. Řeknu příklad, určitě se to možná týká dalších lidí. U nás je to trochu obráceně, máme nějaký projekt, který je hrazený prostě z jiný, jako jeho gro je hrazeno z jiných financí, ale pokud tam chceme prohloubit ten pražský aspekt, jestli je možný žádat prostě o nějakou menší částku jako kofinancování, jo? Že to nebude ten celý projekt. Paní Máková, já se jenom poprosím, jestli byste tento dotaz specifikovala a poslala na můj e-mail, který dám teďka do komentáře a my předložíme tento dotaz naší právničce a ta na to bude reagovat. Mm-hmm. Ještě se možná to týká potom takových těch mezioborových programů, teda projektů, které jsou opravdu jak kulturní, tak sociální. Jo, dříve bylo možné právě žádat na různé odbory v praxi, potom to bylo jinak. Vlastně teď je řečeno, že to tak nemá být, jenom jestli tohle to ještě můžete nějak okomentovat. Určitě být jakoby formálně jiný projekt. No. Já bych říct konkrétně. Takhle, jestli možná z mé zkušenosti, z mého povědomí, pokud ten projekt lze třeba v sociální oblasti nebo ve školství nějak jako specificky oddělit, vydefinovat i účetně, vyhradit, tak potom lze žádat fakticky i na jiném pracovišti, ale ten projekt musí být jako odlišný. No. Dobře. A můžu se jenom prosím tedy zeptat na tu e-mailovou adresu, kam mám poslat ten dotaz? Já ji napíšu nyní do konverzace, takže uvidíte. Děkuji moc. Máme ještě někoho, kdo by se chtěl zeptat. Když tak se přihlašte, prosím, do konverzace. Případně zvedněte pacičku. Tak. Ještě zde čtu dotaz. Zda profesní životopis bez osobních údajů, co má tedy obsahovat profesní životopis bez osobních údajů. Já jenom poprosím kolegyně, zda by na to reagovala. Životopis bude bez adresy, bez nějakých kontaktních údajů, nebo tím, že máte nějaký univerzální životopis, který předkládáte třeba
jako uchazeč o zaměstnání, tak tam eliminujete datum narození, adresu a podobně. Jenom čistě nás zajímá ta po obsahové stránce, nikoli kontaktní údaje. Umělecká. Má tam být jméno? No, jméno ano. Tak také děkujeme za dotaz. Ještě zde je jeden dotaz od paní Vejtasové. Zda tištěnou variantu portálu Pražana musíme podat na podatelně a portál finanční podpory stačí poslat datovou schránkou. Na portálu finanční podpory se nebude to taky potřeba podat i tištěná verze, to znamená tištěná i elektronická verze. Tištěná a podepsaná. A podepsaná, ano. A co se týče portálu Pražana, tak já se tam, jakou formou se budete hlásit na ten portál Pražana? Datovou schránkou nebo přes e-identitu? Datovou schránkou. Tak tam už budete automaticky přesměrována a další krok už dělat nemusíte. Jo, mě právě překvapilo, že pan říkal, že tam musíme potom to ještě podat jako v tištěné podobě na podatelnu. No, přes tu e-identitu, když žádáte jako právnická osoba. Tam není ten portál nastaven, aby vás totožnil jako fyzickou osobu, která jedná za právnickou osobu, tak proto se ptám. Pokud budete přihlášená přes datovku, tak to bude další krok, tak vlastně to propluje automaticky i přes tu datovku a budete mít oba kroky splněné. Dobře, fajn, děkuju. Ještě přečtu další dotaz od Daniely Řehákové. Chtěla bych se zeptat na vyplňování časového harmonogramu projektu v případě repertoárového divadla, kdy se tvoří program průběžně během roku. V září 2021 není možné přesně popsat s termíny program každého měsíce na celý další rok. Já to znova zopakuju, jde o to, že pokud plánujete nějaký počet představení pro veřejnost, tak je tam uvedete, buď se to dá udělat po měsících, prostě, že ten program uvedete od ledna do prosince a vždycky pro každý měsíc očekávaný počet představení, nebo to uděláte prostě za jedno období pro celou dobu trvání toho projektu a uvedete tam, kolik plánujete realizovat představení a tak dále. Tady jenom, aby jsme pana Tauchmana taky tady neostrakizovali, má zvednutou pacičku, ale to určitě Lucie ví. Vyzveme tady pana Tauchmana, jestli by znesl svůj dotaz. Děkuji. Já jsem se chtěl zeptat, omlouvám se, pokud to padlo na začátku, já měl problémy s připojením, ale chtěl jsem se zeptat, jak se vždycky předkládal ten podrobný popis projektu. Tak to teďka teda se vůbec jako neočekává, nebo to můžeme podat jako nepovinnou přílohu, nebo jaké jsou k tomu pokyny? Ano, je to nepovinná příloha projektu, teda žádosti. Jo? Tam ta logika je v tom, že my věříme, že budete schopni všichni žadatelé vtěsnat do těch odpovědí na ty žádosti v rámci formuláře a popisu toho projektu dostatek informací, aby to mohli hodnotitelé zhodnotit. V případě, že to možný nebude, tak samozřejmě to můžete přiložit do jako dobrovolnou přílohu. Jo? Dobře, a tam ten manažerský plán, tam taky stačí ho nějak jenom stručně popsat v tom formuláři. Ano. Jako ve smyslu, že ředitel kontroluje, já nevím, vedoucího reklamní kampaně a podobně. Že prostě v jakých fázích ten projekt bude probíhat. To skutečně asi musíme už úplně nechat na vás, jo? Jakým způsobem to budete popisovat, ale jako smyslem je pochopit, jak ten projekt bude řízený, aby bylo jasné, že je realizovatelný. Jo? Rozumím. To znamená, tam nejde o to, jako popisovat vaše kontrolní mechanismy, ale způsob, jakým ten projekt je naplánovaný, řízený, vedený, aby bylo z toho možný pochopit, jestli je realizovatelný. A jestli teda můžu ještě v rychlosti, když jsme teda festival a prostě teda naše hlavní aktivita je ten festival, tak máme tam vymýšlet do toho harmonogramu nějaké neveřejné aktivity, jako, nebo prostě nemusíme vůbec to řešit, tohle ty neveřejné aktivity. Určitě si nemusíte nic vymýšlet, píšte jen to, co děláte.
Rozumím, ale víte, to ono myslí, že my máme samozřejmě spoustu přípravných prací, mediálních kampaní, no, tak jasně, tak v nějaký moment asi prostě plánujete marketingovou kampaň, plánujete program, tak řeknete, že od ledna do března. Jako tohle je jinými slovy přepsaná vlastně otázka na harmonogram přípravy toho projektu, nebo harmonogram realizace toho projektu. To znamená, jako je logický, že v nějakým období časovým vybíráte dramaturgy, v nějakým časovým období zastupujete. Tohle tam prostě popsat teda. A jasně. A co teda se rozumí tou neveřejnou aktivitou, třeba řekněme v případě toho festivalu? No, interní práce na tom projektu, která nesouvisí s tím, že by se prezentovalo něco veřejnosti. Rozumím, rozumím. Moc děkuju. Rozumím. Můžu se? Tak moc děkuji a jenom... Já mohla bych taky něco říct, se zeptat? Já vás poprosím, jste v pořadí, jo? Tak poprosím pana Jakuba Kamberského. Dobře, já... dobře, děkuju. Taky děkuju. Pan Jakub Kamberský, zda by mohl se vyjádřit. Tak poprosím tady vás, paní Malinová, zda byste znesla dotaz. Děkuju. Dobře, prosím vás, my máme takový jako trošku až filozofický problém v tom, nebo legislativní, že my máme divadlo Rozkoš v rámci organizace Rozkoš bez rizika. A máme problémy s financováním s tím, že aktivační program z Ministerstva práce a sociálních věcí podporuje pouze takový ty pobytové aktivity, to znamená jako třeba, nevím, divadlo v domově důchodců, nebo a my nejsme vlastně podporováni ani z těch kulturních fondů, protože jsme odkazováni na ty sociální fondy a ty sociální fondy nás nepodporují, protože oni nepodporují, jako bych řekla, jako divadlo z ulice nebo divadlo z terénních programů, který prostě není neexistuje v rámci nějakého pobytu zařízení. Takže v tomto my máme docela problém a jistě víte, že pak to je všechno v analytických položkách a my nemáme dost možnost to divadlo jako financovat. Takže tam my jsme už několikrát žádali o rozšíření toho zákona o sociálních službách, kde by ty aktivizační činnosti byly, do nich bylo zahrnuty i teda nepobytoví klienti nebo klienti třeba z ulice nebo a tak dál, a to se nám doposud nepodařilo. Děkujeme za dotaz. Děkujeme za dotaz. My to tady jenom chvilku prodiskutujeme. Dejte nám vteřinku. Ano, děkuji moc. Já možná ještě, než tady kolegyně u sebe prodiskutujou, tak já doplním to, že z tohohle důvodu vzniklo to opatření 3, který je zaměřený na neprofesionální a komunitní aktivity a zároveň teda ze zkušenosti s grantovou komisí je jasný, že ta pozitivně hodnotí žádosti, kde ten kulturní rozměr převažuje, i když samozřejmě jsme zvyklí na to, že jsou projekty, které nejsou čistě jednooborový nebo čistě kulturní, ale prostě se zaměřují na ty projekty, kde ten kulturní rozměr převažuje. No, protože my prostě opravdu jsme, teď jsme byli v rámci festival Open Air, kde jsme byli vlastně rovnocennými partnery ochotnických divadel, jo, a zatím je prostě daleko, jako opravdu kus, obrovský kus práce, než se vlastně takové sociální divadlo na takovouhle úroveň dostane. Já jenom opravím pana ředitele, jedná se o opatření číslo 4, takže tam můžete... Jasně. Děkujeme moc. Jo. Tak ještě jednou se zeptám pan Jakub Kamberský, zda chce vznést dotaz. Už se slyšíme? Ano, slyšíme, děkujem. Já se omlouvám, já nevidím a poprvé v životě se vůbec takhle online připojuju, tak jsem měl asi slumený mikrofon, tak se omlouvám, asi toho nějak nevšiml. Já se chci jenom zeptat, pokud jsem doposavat žádal jako fyzická osoba
ale nebyl jsem vynikající osoba jako bez IČA. Mohu i zase v tomto statusu takhle žádat, lze to? Nebo musím... Bohužel vás musíme zklamat, tento rok se jedná o fyzické osoby podnikající, takže musíte mít IČO. Jo. A ještě teda otázka, jestli jsem to správně pochopil, pokud vyplňuji přes ten formulář, nemyslím občan Pražana, myslím Praha EU, ať už online nebo offline verzi, a po odeslání bych ještě to vyexportované PDF poslal přes datovou schránku, tak to takhle stačí. Nemusím už potom mít tištěnou verzi na podatelnu, nebo respektive ta osoba, která má IČO. Ano, správně jste to pochopil, je to tak. A, jo, pardon, ještě teda omlouvám se, já nechci nic pokazit. Pokud jsem teda autor projektu, ale mám v týmu vlastně člověka, že mě dost s ním pomáhá moje máma, která má IČO, tak může ten projekt podat, předpokládám, na sebe. Ano, to by mělo být v pořádku. Uh-huh. Dobře. Pokud je to živnostenské oprávnění. Jedná se o živnostenské oprávnění, jestli jsme to správně pochopili. Ano, ano. Příslušné. Jo, musíte mít vlastně to živnostenské oprávnění přímo na kulturní činnost nebo na to, co budete provozovat. Jo, tak. Jo? Adekvátní, příslušné, prostě adekvátní živnostenské oprávnění. Jo, jo. Tak jo, tak, ještě někdo by se chtěl zeptat, nebo můžu přečíst další komentář v konverzaci? Tak, vypadá to, že ne. Že dotazy už nejsou? V tom případě přečtu ještě jeden dotaz. Ve výčtu oprávněných žadatelů jsem neviděla právní formu zájmového sdružení právnických osob. Spadá stále do oprávněných žadatelů. Zájmové sdružení, já se domnívám, že se jedná o... Můžete když tak paní Říhová objasnit ten dotaz? Dobrý den, tady Kristýna Říhová, Židovské muzeum v Praze. No, my jsme se setkali vlastně po úpravě pravidel grantových na ministerstvu školství v letošním roce, že zájmové sdružení právnických osob, což je v podstatě starší forma spolku a už to není běžná zkrátka forma, tak na tom ministerstvu školství jsme tímto způsobem z těch oprávněných žadatelů vypadli. A teď, jak jsem viděla tu prezentaci, tak jsem se právě lehce lekla, jestli nás nepotká ten osud podobný i tedy tady. My jsme tedy dlouhodobí žadatelé magistrátů, ale ta naše právní forma je tedy takto specifická. Právně to spolek zkrátka není. A mi vlastně, já vím, že to bude asi dotaz na právníka tohle potom, ale přece jenom jsem to zkusila, no. Paní Říhová, moc děkujeme za dotaz. Poprosíme vás, abyste opět sepsala tento dotaz. My ho dál pošleme naší právničce a ona vám na to bude reagovat, jestli by to bylo takto možné. E-mail. Budu ráda. Děkuji moc. Sepíšu a pošlu to tedy na lucie.tužová@praha.eu. Ano, děkuju. Děkuju. Nicméně si bohužel myslím, že to asi bude stejný osud jako na tom ministerstvu školství v tomhle případě. Tak to je velká škoda. Pokud se to potvrdí, tak ještě nebudeme předjímat. No. Tak já přišlu další dotaz, jestli bych mohla. Lenka Havlíková, zda víceleté granty mají stále možnost zvolit z více variant časového období. Zatím žádali dvouleté, nyní prezentaci
paní Havlíková viděla období 2023 až 2026. Ano, můžete žádat na dvouleté, čtyřleté granty, i tříleté. Jo, to je jenom jako lhůta v rámci níž můžete žádat. A pokud se nepletu, nemáme další dotazy, ještě se podívám, zda se někdo hlásí. Nikdo se nehlásí. Takže my bychom chtěli ukončit tento seminář. Poprosím pana předsedu, aby řekl něco na závěr. Děkuju. Děkuju moc všem za účast, Holínou, na tomto semináři. Já se osobně velmi, a s kolegy z té grantové komise velmi těším na vaše žádosti, na vaše projekty. Jenom jsem chtěl zapomněl říct, že ta grantová komise byla sestavena i na základě nominací z řad odborné veřejnosti, různých oborových asociací. Jsem velmi rád, že máme, nebo kultura je tím grantovým pracovištěm, které první pojede i přes onen portál Pražan, který se zdá velmi nadějným nástrojem, moderním, který by měl pomoci hlavně tedy vám, žadatelům, v tom podávání. A i já jsem samozřejmě k dispozici pro případné, ne snad dotazy technického rázu, ale i jsem zvolený zastupitel, tak když tak i na mě samozřejmě spojení e-mailové, které je dohledatelné na webových stránkách, je to martin.benda@praha.eu, takže samozřejmě i já jsem k dispozici. A jestli ještě, možná jestli i Hanka a pan radní, teda pan ředitel ještě chtějí něco na závěr říci. Díky za slovo, já už to nebudu protahovat. Moc díky všem za pozornost. Myslím, že ta prezentace byla nabušená informacema, ale bude samozřejmě zveřejněna, takže si to můžete pak v klidu projít ještě jednou a všechny případné dotazy jsou samozřejmě zodpovězeny. A děkuji ještě jednou odboru kultury za organizaci dnešního setkání a Jirkovi Služenkovi za všechno. Děkuji. Já se taky teda připojím s poděkováním tady kolegyním Lucii Tužové, Bohuce Fuxové, které ještě čeká vyřizování dotazů vašich. Jsme na to všichni připraveni, těšíme se na ně, aby jsme upřesňovali ty dotazy, takže se na nás neváhejte obrátit a děkuju i vám, že vás tady dneska bylo kolem 120-130, což je určitě vysoký počet na to, kolik nám chodí žádosti, tak věřím, že o to lepší ty žádosti budou. Tak díky a díky také našim dodavatelům ASD Software a operátorovi ICT, kteří s náma letos procházejí těmi všemi změnami, protože ta změna je vlastně větší, než jsme si na začátku mysleli, takže je to pro všechny spousta práce navíc, nejenom pro vás, ale i pro to, co se děje za oponou tady odboru kultury. Takže díky. Tak děkujeme za závěrečné slovo a budeme se těšit na skvělé projekty. Mějte se pěkně. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme. Naschledanou, děkuji. Naschledanou, děkuji.